Víš, Tefe? Ukaž, ty stojíš. No, bác. Dobrý. Dobrý. Tygr, tygr je tady. Tygr se zbudil. Tygr, je tu tygr, pomoc. Utíkejte, tygr, tygr, utíkejte. No toho bude muset takhle jenom, že víš co, to on udělá stáhle, ano. Než stáneš, tak je malé rotr. Tygr je tam. Tygr je tam.